Václav Michalský, Osamělý všude na poušti, část třetí, kapitola 19. Hosté se sjížděli na bál. Taková krásná, pyšná a obsažná věta z pohádky nebo ženského románu. A jaká se za ní táhne řada kavalírů, nesoucí se jako pávy, pitvořící se malých dam, jaká ospalost u žen a majestátnost mužů. Kolik závodů v domýšlivosti a zraněné píchy, hrané lhostejnosti a živé záře mladých očí. Kolik beznadějně žíznivých, pronásledujících stařeckých pohledů a slibných, šibalských úsměvů žen v rozpuku. Kolik hádek a urážek, tlumených kvůli slušnosti, vnějšímu dojmu prosperity, velkodušnosti a světskosti, přemýšlela Maria s těkavým úsměvem na rtech, hledíc z balkónu prvního patra guvernérského paláce na průvod černých, bílých, červených, pistáciových, žlutých, tmavě modrých a šedivých aut, roztažených po úzké bílé cestě. Hosté se skutečně sjížděli na bál. Auta a sluhové zůstali za branou a pozvaní vcházeli. Vcházeli do parku, aby se prošli po široké, rudě červené cestičce dlouhé 50 metrů. A neméně. To Nikols vymyslel tento čínský obřad. Přicházeli ke schůdkům balustrády, na kterých je čekali pořadatelka bálu a generální guvernér v bílé slavnostní uniformě se všemi svými řády a pentlemi. Maria viděla dobře na příchozí a tak si bezřečně vzpomněla na Lermontovy verše. Pohlédni před tebou lehce kráčí dav cestou známou, na tvářích slavnostních starostí stopa se sotva zračí, nepotkáš se zlu nepatřičnou. A mezi nimi sotva jeden sám, těžkým trápením nezmuchlaný, co předčasně získal vrásky bez zločinu nebo ztráty. Bože, vždyť on ty verše napsal, když byl mnohem mladší než já, 29 letá, a zůstal navždy mladší. Jak to mohl všechno poznat a vidět? Jak to mohl napsat tak výstižně a jednoduše? Genius je proto géniem, že se nepodvolí ani prospěchu, ani zdravému rozumu, ani pravidlům. Nepodléhá řádu. Ačkoliv Puškin to neříká o géniovi, protože větru, orlu a srdci Panny neporučíš. Ale ani Lermontovovi básně jako celek vůbec nejsou o tom, o čem je citovaný úryvek, ale je to podstatné. Marijiny myšlenky se náhle přerušily. Na krvavě rudé cestičce se objevil pan Hadžibek a za ním cupitali jeho ženy Chadíže a Fátima. Pokud by pan Hadžibek někdy viděl tučňáka, věděl by, že v černém fraku s bílou náprsenkou a černých lakýrkách je mu velmi podobný nejen kombinací černé a bílé, ale hlavně tím, že prsa a břicho tvořili jednotnou obloukovitou výduť. A dlouhé žosy fraku s černými botami, které se slévaly, také jakoby tvořili jediný opěrný bod, na kterém se protáhl kulatý pan Hadžibek jako tučňák na zadních nohách, hbitě posunoval po rudé kobercové cestičce. Někde úplně nahoře, nad černým motýlkem a bělostným límečkem, náprsenky probleskávaly jeho černé oči, které sálaly vzrušením a rozechvěním. Kousek za panem Hadžibekem spěchali jeho stepilé ženy ve zlatém vyšívaných hedvábných kaftanech, tak se arabsky říká nazdobeným ženským šatům volného střihu na paty, Chadíže v tyrkysovém a Fátima ve světle zeleném. Na hlavách měly lehké vzdušné šály, vlasy zapletené do dvou copů, volně spuštěných po pás. Zlata, briliantů, smaragdů a safírů bylo na nich obou tolik, že by to stačilo k otevření nevelkého, ale bohatého klenotnictví. Pan Hadžibek Mariu rozesmál. Jeho ženy vzbuzovaly nadšení. Byly překrásné každá po svém. To Maria trvala na tom, aby pozvánky byly doručeny panu Hadžibekovi a nejen jemu, ale i oběma jeho ženám. Cti být pozván se starší a mladší ženou,
se obyčejně dostávalo jen velmi významným carkům nebo vládním činitelům nejvyšší úrovně. Skutečně jen dvěma nejvýznamnějším osobnostem tuniské samosprávy. Místní šlechta se dělala rovným dílem na ty, co lnuli k europeizaci, jak oblečením, tak způsobem života, a ty, kteří se tomu bránili. Ti se demonstrativně objevovali na večerech pro vybranou společnost, dokonce i u generálního guvernéra, bez žen. Místo ženy bylo u domácího krbu a v původních národních oděvech. Druzí zmínění měli za to, že když přichází o právo být na veřejnosti v národním oděvu a zříkají se svých zvyků, zříkají se ve značné míře státní samostatnosti. Ale dokonce i ti, co se tu předváděli ve fracích, tajně doufali, že se zatvrdí a omotají se svými bílými oděvy. Jak známo, časem se tak stalo, ale zatím se učili nosit fraky, plynně hovořit francouzsky, číst, psát a pokud to bylo třeba, tančit plesové tance nebo hrát karty u hracího stolku. Když k panu Hadžibekovi domů přivezli pozvánku na bál zapečetěnou pečetním voskem a jak se ukázalo, nejen pro něj, ale i pro Fátimu a Chalidžu, ocitl se bankér v sedmém nebi. Pan Hadžibek se nadýmal hrdostí. Chalidža s Fátimou uhýbali před Mary očima. Nakonec ve čtvrtek po obědě ta rozhodnější z nich, Chalidža, řekla: víš, Mary, všichni tři jsme pozváni ke guvernérovi na bál. Zvali nás i dříve, ale tři nikdy. Podle našich zvyků je to opravdová čest. Vidíš? A tobě bylo líto vázy, říkala si, mohla si na ní oči nechat, řekla selstvým úsměvem Maria. Ani zvedla oči od talíře. Jeďte, to je vážná věc. A co ty? Vstoupila do hovoru Fátima, jejíž krásné oči šilhaly vzrušením. Zůstaneš s chlapci? Bohužel ne, co nejlhostejně, řekla Maria. Jsem na ten bál také pozvána, ale musím jít o něco dříve ke svým ruským přátelům. Bye bye, vykřikli radostně Chalidža s Fátimou a hrnuli se objímat a líbat Mariu. To je skvělé, 10 vás, na to není škoda. Messie Picard vykope jiné. A pan Hadžibek se při zprávě, že je pozvána i Maria, nafoukl skoro jako krocan. Byl přesvědčen, že se všechno děje na jeho počest, proto, že si ho guvernér osobně váží. Asi požádá o hodně, přemýšlel nafoukaně Hadžibek. Budu muset dát. Sobota proletěla bez matku příprav. Vyjasnilo se, že na bál je pozván Messie Picard. Maria odjela v sobotu ráno jedním z levnějších bankéřových osobních automobilů. Ale ostatní jeli večer třemi auty, v jednom pan Hadžibek se ženami a řidičem, ve druhé Messie Picard sám za volantem a ve třetím ještě jeden řidič se sluhou a dary, které se slušilo přinést do paláce zadním chodem. Byl to takový národní zvyk. Hosté stále přicházeli. Důstojníci bizerských a tuniských posádek se ženami vystřídali na kobercové cestě místní šlechtu. Nakonec se objevil Mariou dlouho očekávaný kontradmirál Berens, poslední velitel ruské eskadry v Bizertě. Maria ho prosila, aby přišel v admirálské uniformě, ale on přišel v civilním oděvu. Admirál teď pracoval jako korektor v jedných menších francouzských novinách v Tunisu. Nepřišel ve fraku, ale v obyčejném jednořadém obleku, nicméně s motýlkem. Frak admirál neměl, lépe řečeno, jaký je teď admirál. Korektor malých koloniálních novin frak nepotřeboval. Ale je pravda, jak se říká, šaty dělají člověka. Michail Alexandrovič Berens byl jedním z mála lidí, před kterými se Maria sklánila a ctila je po celý svůj život. Nedělal hrdinské činy, nelišil se nějakými nadpřirozenými schopnostmi nebo dokonce zdravím. Byl to člověk vyhublý, plešatý, měl brýle s kovovými rámečky, poměrně vysoký, čiperný a neurčitého věku. Někde mezi 50 a 65. Usměli se 50, zamyslili se, trochu zamračí, hned je mu 65. Takový je to rozptyl. Měl šedé oči, které byly zpravidla bez lesku, jakoby obrácené do sebe, ale někdy splály takovým ohněm, ze kterého bylo jasné,
že má ještě prach v prachovnici. Celý život od 7 let byl vojákem a zůstalým ve svém srdci do konce svých dnů. Na civilní život v cizině si nemohl zvyknout. Jeho zpřímené držení těla, chůze a řeč, která byla klidná a tichá, řeč člověka, jenž přivykl, že ho poslouchají. Všechno jakoby trčelo z toho každodenního občanského života, kde se měkce stele a tvrdě spí. Dokonce admirál Alexandr Michailovič Gerasimov, který také nebyl bůh ví jak přizpůsobivý člověk, i ten říkal Berencovi blažený Michail. Poté, co Francie uznala SSSR a přestala de jure existovat poslední ruská carská eskadra, jediného Michaila Alexandroviče Berence přizvali do vojenské admirality Tuniska a navrhli mu velmi solidní pozici s automatickým nárokem na francouzské občanství a tudíž i s nepochybnou perspektivou na další povýšení ve službě. Odmítl. Jsem velmi polichocen, bohužel ale nemohu váš návrh přijmout. Přísahal jsem věrnost Rusku a jenom jemu mohu sloužit jako voják. Ale vždyť vaše Rusko již neexistuje a váš vlastní bratr, víceadmirál Berenc, slouží na ministerstvu obrany SSSR. Náboráři byli dokonale obeznámeni s jeho příbuzenskými vztahy. Co dělá můj bratr, je jeho věc, jeho volba. Ale mé Rusko bude tak, jako tak, i když se toho nedočkám. V roce 1924, když Francie oficiálně uznala SSSR, přijel bývalý víceadmirál Berenc se sovětskou delegací do Bizerty jednat o osudu eskadry. Michail Alexandrovič dal slovo, že nebude vyhledávat setkání s bratrem. Taková byla podmínka sovětské strany. A dodržel ho. Francouzská a sovětská strana se na ničem nedohodly. O rok dříve, když Mášenka odjížděla do Prahy, jak námořní sbor, tak eskadra ještě existovaly v obvyklém režimu. Michail Alexandrovič Berenc a Alexandr Michailovič Gerasimov ji vyprovázeli do bizerského přístaviště, kde ji posadili na parník na Sicílii. Na rozloučenou Beren sundal z prsteníčku levé ruky masivní platinový prsten s ohromným, krásně broušeným, chrpově modrým safírem a podal ho Mášence. Vezměte si ho, prosím, Marusio. Bude se vám určitě hodit. Daroval mi ho na cestě kolem světa cejlonský carek. Mášenka odmítla, ale za tiché podpory admirála Gerasimova trval admirál Berenc na svém. Vezměte si ho, Marusio. Mám na to právo. S vaším otcem jsme prošli kadecký sbor a dokonce jsme pokrevní bratři. Pořezali jsme si blbečci ruce a každý olízl krev toho druhého. Admirál Berenc se usmál a najednou omládl na 15 let. Námořníci se chystali odstranit žebřík. Nebyl čas diskutovat a dohadovat se. Takže Maria odplula s prstenem v dlani. A ten prsten ji skutečně zachránil před hladem a zimou během prvních měsíců pobytu v Praze. Dala ho do zastavárny a dali jí mnohem víc peněz, než počítala. Maria se chystala se jí dolů, do přízemí paláce, aby nejdříve přivítala Michaila Alexandroviče a pak obešla všechny dokola, počínajíc Chalíčou a Fátimou. Chystala se sejít dolů, ale najednou se na kobercové cestičce objevila zcela neobyčejná tvář. Byl to velmi vysoký, mladý muž, v bílém národním oděvu, přesněji džalalábí, dlouhá košile až na paty, z lehké látky, s rozpárkem na bocích a výřezy pro hlavu a ruce, obšité tenkou šedou šňůrkou, v malé takýji na hlavě, bílá látková čepice, a na nohou měl světlé bačkory, něco na způsob domácích pantoflů, které se během chůze vysouvaly spod dlouhé a prostorné košile. Šel, opíré se o berle a stavil je poměrně zeširoka. Evidentně je začal používat nedávno. Maria si všimla, že berle jsou nové. Její pozornost zaujala jeho přesně zastřižená černá španělská bratka, přesně takovou, když si nosil admirál Stříček Paša. A panovační, drzí a zároveň usměvavý pohled černých očí na jeho velkém, ušlechtilém obličeji. Sešla na nižší balustrádu paláce a ke svému potěšení se tam potkala s doktorem Françoisem a špitla mu do ucha.
Zjistíte, kdo je ten s berlemi? A proč kulhá? Jako pro doktora by to pro vás neměl být problém, dobře? Provedu, krásně zaslutoval François, který se vždy, když viděl Mariu, měnil a s ochotou přijímal jakoukoliv hru. Maria se nejen stihla přivítat, ale i pohovořit s Michailem Alexandrovičem Berencem. Šla rozptýlit intenzivně se nudící Khalidžu a Fátimu, když ji nakonec doktor François zavolal stranou. Tuarejský dcerek Isa, váš neúspěšný majitel, spadl z koně. Podle mě banální zmoždění obratle a lehké skřípnutí nervu, ale v tom se vyznáte lépe než já. Řekl jsem, že ho prohlédnu. Jste hlavička, doktore. A Marie k údivu Khalidži s Fátimou a ještě několika dam, sledujících tuto scénku, políbila plukovníka na tvář. Před večeří si Marie s doktorem Françoisem našli osamocený koutek v parku a ještě si špitali na Tuaregův účet. Řešili, že před tancem doktor odvede Isu do knihovny, uloží ho tam na kabalec, který byl rovný a velmi příhodný pro tohoto nemocného a dál podle plánu. Vzpomínáte si, Marie, jak jste mě léčila na Sahaře? Zeptá se s radostným úsměvem na omládlém obličeji doktor François. Máte zlaté ruce, postavila jste mne s mým ischiasem na nohy. Mohla bych se tím živit. Již se málem začala v továrně Biancuru pomáhat známým, ale málem jsem skončila ve vězení. Vy ve vězení? Jak se to mohlo stát? Francouzi rádi Lucy zavírali za každou blbost. Někdo napráskal, že ačkoliv nemám lékařský diplom, provozuji soukromou praxi. A málem mě pohnali před soud jako samozvanou čarodějku. Za inkvizice by mě asi upalili na hranici. Od té doby jsem všechny odmítala. Nebezpečí bylo příliš velké a reálné. Ale tady není Francie a všechno jiné. Měla jsem dobrého učitele. Opravdové solidového léčitelství. Jak říkali, terapeut všech terapeutů a léčitel všech léčitelů. Mladý admirál? Ano, ale teď už asi není ani admirál, ani mladý. Dobře si ho pamatuju, řekl doktor François. Častokrát jsme si povídali. Byl to člověk s obrovskými znalostmi a nejen v medicíně. Již jsem nikoho takového nepotkal. Pravda, vzdychla Maria se zářím úsměvem. Je to tak, v lidovém léčitelství se mi velmi věnoval. A nejen manuální terapii, ale i léčivým bylinám. Mimochodem, tady v Tunisku je docela bohatá vegetace ve smyslu léčivých vlastností. Teď se tím chci zabývat. Ale zatím ležím v papírech, admirálně za to, že jsem schopná žačka. Vy nejste schopná, ale talentovaná, řekl vřele doktor François. Vše se vám daří. A podaří. No, to nám ukáže náš Tuareg. Zasmála se Maria a s tím se rozešli do smluveného okamžiku. Při večeři bylo všechno jako obyčejné na večeřích, jak to prozvané bývá. Sluhové v bílých ničených rukavicích, drahé nádobí, stolní stříbro a hromada zbytečných předkrmů, které fakticky odvraceli předčasně nasycené hosty od hlavních jídel a lidé již necítili jich opravdovou chuť. Muži pronášeli vyumělkované přípitky na slávu a dlouhý život guvernéra, jeho ženy Nicole a rozkvět Tuniska pod křídy Francie. Dámy si nezbytně šeptali o délce rukávů v Paříži, o krajkách a rýškách. Po večeři pozvali hosty k muzicírování, respektive k jeho poslechu. Stejně jako před 12 lety Nicole a Marie dvouhlasně zpívali neapolské písně a jako přídavek Offenbachovou Barkaru. Na klavíry doprovázel, jako kdysi, sám generální guvernér. Poté se blízko Messie Picard a zahrál Chopinův valc číslo 7. Vybraná hudba a Picardův virtuózní přednes splnili cíl. Maria se na něj podívala jinýma očima, i když mnozí posluchači tajně zívali do dlaní a do očí jim vstoupily slzy nikoli ze vzrušení, ale z nesnesitelné nudy. Chopin byl dalek zvukům zurny a bubnu, na které byli zvyklí. Messie Picardovi tleskali Maria, Nicole, guvernér a doktor François. Ostatní posluchači je vágně podporovali a mysleli na to, jestli vstát nebo ještě ze slušnosti posedět v očekávání nějakého dalšího čísla. Nicole náhle zvedla ruku a dožadovala se všeobecné pozornosti. Pozvali jsme vás dnes kvůli slavnostní události, začala vzrušeně a velmi nahlas Nicole.
Došla až těsně k Marie, položila jí ruku na rameno. Chci vám představit Marie Merzlovsky, moji drahou jedinečnou sestřenici, která se k nám vrátila zdaleka. Objala Mariu a políbila jí narty. Co to říkáš? Zašeptali do ucha Maria. Proč? Protoč. Sama si mi to napověděla. Máš adoptivní sestřenici a já ji mám teď. Rychle a také šeptem mi odpověděla Nicole a dala jí pusu na tvář. Nerozčiluj se. Zbožňuju tě. Zašeptala Maria, pevně Nicole objala a třikrát na ruský způsob políbila a do očí se jí vrhnuly slzy. Překvapení bylo na světě. Všichni vstali a dlouho radostně sestrám tleskali. Generální guvernér se rozpačitě usmál. Pro něj to bylo také překvapení, za které Nicole miloval. Nebyla s ní nuda. Z tanečního sálu se linuly ladné, velkolepé tóny povídek z vídeňského lesa. Ti mladší začínali tančit, starší se věnovali společenským besedám, ve kterých se řešilo všechno možné. A karetním hrám za elegantními černými hracími stolky potaženým zeleným suknem. Doktor François zavedl vysoké Tuarega v jeho širokém bílém obleku do knihovny, položil ho na břicho na tvrdou pohovku, zvedl mu košili tak, že se mu shrnula na hlavě a pro forma nemocnému důkladně prohmatával záda. Tady to bolí? Ne. A tady? Trochu. A tady? Znamená to, že bolí? Ano. Dobře, nelekejte se, teď přijde můj kolega, jen se nelekejte. Vynasnažím se, s úsměškem zablumla Tuareg, už se bojím. A v tu chvíli vešla do knihovny Mary v bílém, velmi širokém zdravotnickém plášti a proto ho měla omotaný dvakrát a zavázaný bílým páskem. Plášti dal ze svých zásob doktor François. Tuareg pohlédl periferně pravým okem dozadu a když viděl, kdo přišel, jeho tvář skřivila grimasa hněvu. Nebojte, mademoiselle Marie, vám nebude působit bolest, upokojil ho doktor François, když si všiml jeho reakce. Ano, potvrdila Marie, nebojte se mě. Prosím, uvolněte se. Položila ruce na jeho široká záda a lehce mu projela páteř. Jasně, uvolněte se, dodala velitelsky. Uvolněte se a pak spolu půjdeme tančit. Umíte tančit? Přešla nahlas z francouzštiny na tuareštinu a ve stejnou chvíli zatlačila na páteř na místě, které znala. Tuareg sebou škubl a dokonce se zdálo, že bylo slyšet sotva znatelné lusknutí. Doktore Francoisi, zvedněte nemocného. Maria si sundala bílý plášť a podala ho doktorovi. Jsem za dveřmi. Když se Tuareg objevil na pravu knihovny, byla jeho tvář bělejší než oděv a jeho oči zmateně hleděly do různých stran. Udělal několik nejistých kroků, jako by naslouchal svému tělu, a jeho tvář byla naplněna hloupým šťastným úsměvem. Odvážněji, pane Iso, odvážněji, povzbudila ho Marie. Máte mimochodem dobrou pařížskou výslovnost, kde jste studoval. Zakončil jsem École de Pont et Chaussée, institut dopravy. Je to dlouho? Letos. Budete stavět cesty? Chci. Silnice jsou skvělá myšlenka, přemýšlela Marie. Cesty, cesty, to je zlaté dno. Když přišli k tanečnímu sálu, hráli rychlý foxtrot, liščí krok. Počkáme na tango, řekla Marie. Jak řeknete? Nesměle souhlasil Tuareg. Vy jste lékař? Ne, jsem čarodějka, ale dobrá, nebojte se mě. Zahráli tango. Vysoký Tuareg tančí lehce a obratně. Vy nejste čarodějka, jste kouzelnice, šeptal jí Tuareg, který se sklonil ze své výšky a říkal ještě něco, ale ona to neslyšela. Přemýšlela o cestách. Cesty, cesty, cesty. Hadžibek mě pozval pomoci rekonstruovat přístavy, postavit nová mola a cesty jsme pustili ze zřetele. Jaká hloupost. Dobrý tuarejský klučina. Včas přehrál nápad. Když se dívali na tančícího Tuarega, nikdo, kdo ho celkem nedávno viděl, si ho berlemi nechápal. A máte harem? Zeptala se nevinně Marie. Jak vám to říct, zrazil se Tuareg. Nijak, jasné, že ho máte. Ale není potřeba být konkubína, můžete být žena. Nezřetelně zavumlala Tuareg. Vy navrhujete?
zeptala se živě Maria a její oči se ponuře téměř posměšně zableskly. No, pokud by to šlo. Tuareg zčervenal a na jeho nízkém širokém čele vystoupil pot. Vyšli ze dveří tanečního sálu a sedli si na divan. Můj příteli Iso, roztouženě začala Mali. Děkuji vám za tak lichotivý návrh, ale chápejte, jsou nepřekonatelné překážky. Existují podmínky. Jsem připraven na jakékoliv podmínky. To nejsou mé podmínky, ale diktují je národní zvyky a život. Chcete žít v Tunisku? Ano, samozřejmě. Znamená to, že vše musí být podle islámských představ? Vtíravě téměř něžně si Mari hrála. Samozřejmě, že nezměním vyznání. Ani já ho nebudu měnit. Ale to je druhořadá otázka. Báječná myšlenka, co se týče cest. Existují muslimské představy o slušném chování, nebo jste připraveni odvrhnout? No samozřejmě, že existují. Proč je odvrhávat? S tím kodex muslimských pravidel chování. No, a co se manželství týče, znáte je? No samozřejmě ano. No, to je nejistá odpověď, ale já je znám. V souladu s islámským kodexem o pravidlech slušného chování je ustanoveno. Je nezbytné si vybrat ženu, která může předčí 4 kvalitami a ve 4 by se mu měla podrobovat. Věk nevěsty, její výška, bohatství a původ by mohly být nižší než kvality ženicha. Ale krása, charakter, zdvořilost a něha musí být lepší než u ženicha. A co máme my? Věk mám vyšší. To je první mínus. Krásní jsme asi stejně, Tuareg se hrdě usmál. Charakter mám nesnesitelný, to je ještě jedno mínus. Jsem urozenější než vy, další mínus. Jsem bohatší než vy, ještě mínus. Jste vyšší než já, to je jediné plus. Máte 2 metry? Přesně. 2 metry je dobrá výška, ale jen ta nestačí. Bylo příjemné vás poznat. Skvělá myšlenka ty cesty. Mari položila ruku na Tuaregovo rameno. Krásně tančíte. Přeji vám všechno dobré. S těmito slovy se s lehkostí zvedla z divanu a aniž se na Tuarega, kterého opustila, ohlédla, šla naproti Nikol, která vycházela z tanečního stálu. Tance byly přerušeny, hudebníci měli půl hodiny přestávku. Tuareg stál vedle divanu. Každý, kdo vyšel ze stálu, cítil povinnost k němu dojít a zeptat se ho na berle. Kam se poděli? Jaký zázrak? A tuarežský celek Isa byl donucen pokorně vysvětlovat historii svého uzdravení. Vezme-li se v úvahu, že všichni věděli o nedávném pokusu o Tuaregu unést Mariu, pak postavení celka Isy bylo velmi nezávidění hodné. Když odpovídal na otázky, až se zapotil ze smíšených pocitů. Mezi nimiž pocit ponížení rozhodně nebyl nejméně důležitý. Konec 19. kapitoly.